Ahoj všichni, hnedka na začátek musím udělat takový menší disclaimer. Prostě mi zalehlo jedno ucho a už asi 3 dny na něj neslyším. Takže pokud na vás budu jako řvát, tak to není jako z toho důvodu, že bych byla nasraná, nebo bych vás neměla ráda, ale prostě se neslyším. Druhý takový disclaimer, který je podle mě potřeba udělat, je ten, že pokud nevěříte na horoskopy, pokud vám horoskopy přijdou jako blbost, pokud si myslíte, že to neexistuje, tak tohoto video radši vypněte, protože já opravdu nejsem zvědavá na prest komentáře typu astrologie, sračka, jak tomu můžeš věřit, to vůbec nic neznamená. Já jsem to řekla už jednou v jednom videu a řeknu to podruhé, já nevěřím v Boha, ty v něj klidně věř, ale já ti nebudu říkat, že je Bůh sračka a že neexistuje. Proto mi neříkej, že astrologie, sračka a že to nic neznamená. Okay. Takže to jsem jenom takhle chtěla uvést a myslím si, že se na to můžeme podívat. Tohleto video je inspirované mojí oblíbenou zahraniční youtuberkou Kendall Ray, která právě točí hodně takovýchhle videí a já ji sleduju už několik let, takže trošičku té inspirace a hodně těch informací mám od ní. Takže pokud vám to bude připadat jako, že popošku to, co řekla ona, tak do určité míry je to pravda, protože ona tak jako hezky řekla všechno, co chci říct já. A už tam úplně pak jako není prostor, co byste moc řekli, protože třeba blížence jsou takové jako hodně specifické znamení a myslím si, že všichni na ně mají tak jako stejný názor a všichni by o nich řekli ty stejné věci. Takže zkrátka, kdyby vám připadalo, že říkáme hodně podobných věcí, víte proč. A do komentářů mi určitě můžete dát vědět, jestli byste chtěli, abych rozebrala i další znamení horoskopu. Já jsem se rozhodla začít s blížencema, protože logicky I'm a Gemini baby a určitě to víte, pokud mě sledujete, pokud se o to trošku zajímáte, tak myslím, že jste to jako dokázali říct. Každopádně začnu teda blížencema. Za prvé z toho důvodu, že já sama jsem blíženec, takže logicky o tom znamení toho vím nejvíc. Zajímám se o to nejvíc, protože zajímám sama o sebe nejvíc. A druhá věc, protože právě Gemini season začala teda 21. května a bude ještě 20 dní trvat. Dneska je 1. června, den dětí. Úžasné. Každopádně řekla bych, že to by na začátek bylo všechno a můžeme se na to podívat. Pokusím se tohleto video udělat co nejobjektivnější a co nejkritičtější, ačkoliv přesto, že svoje znamení horoskopu úplně miluju a mám jako tendence se blíženců hodně zastávat úplně vlastně ve všem, tak se to fakt pokusím udělat hodně objektivní a hodně kritické, aby se si z toho vzali něco, když nejste blíženci. Každopádně, Gemini season, čili jakoby blíženecká sezóna, začíná 21. května a trvá do 20. června. A je to jak kdy, liší se to od roku. Někdy se někdo narodil 21. června a už jakoby spadá do raka a někdo se narodil právě 21. června a spadá ještě do blížence. To takové hodně jako napomezí, každopádně každý rok se to mění. Důležitá věc, nikdo nemáme jenom jedno znamení, máme jich hnedka několik. Jedno, to vaše jakoby sun sign, to jakoby vaše hlavní, je podle datumu vašeho narození. A potom v podstatě podle toho, kde jaká planeta byla, kde byste se narodili, v jakém místě, v jakém čase, tak podle toho jste ještě ovlivnění jakoby jinýma znameníma, když to tak řeknu. Určitě mám v plánu udělat video, kdy to jakoby komplexní rozeberu, ale dneska to chci zhrnout tak jako velice, velice, velice obecně, aby tomu rozuměl úplně každý. Na internetu máte spoustu právě webu, kde si můžete svoje jakoby moon sign a rising sign zjistit, v podstatě tam dáte, kde jste se narodili, v kolik jste se narodili, musíte vědět přesný čas, místo a ukáže vám to, jaký máte vlastně ten tyhle znamení. Ale dneska se tu budeme tak jako obecně bavit o charakteristice blíženců. Každopádně, i pokud nejste jako blíženec a máte pocit, že zkrátka se vás něco ty vlastnosti jako toho blížence týkají, tak je to možná z toho, že blížence právě nemáte jakoby svůj sun sign, ale máte ho jako jedno z dalších právě znameních a jste tím třeba hodně ovlivnění. Bylo by taky fakt si zmínit nějaké celebrity, kteří jsou blíženci, takže já bych začala třeba Kanye Westem, blíženec samozřejmě i jeho dcera North West a Iggy Azalea, is that how you pronounce it? I hope so. Johnny Depp, Angelina Jolie, Heidi Klum, Tom Holland, Morgan Freeman, Marilyn Monroe a JFK, což pokud jste viděli moje konspirační teorie o nich, girl, this shit hits hard. Scott Disick, G-Eazy, James Charles, Novak Djokovic a Rafael Nadal, Bob Dylan, Helena Bonham Carter, Ashley Mary-Kate Olsenovin, Lucy Hale, Troye Sivan, Macklemore, Kendrick Lamar, Tupac, a taky Paul McCartney a Lionel Richie. To jsou nějaké celebrity, které jsou jakoby ve znamení blíženců a musím říct, že jedna věc, co jsem si na tom všimla a co vlastně jakoby potvrdilo to, co se o blížencích jako neustále říká, je to, že zkrátka jsou to, i ty celebrity jsou celebrity, které jsou buď úplně milované, anebo jsou úplně nenáviděné, že většinou to není nic jako úplně mezi, že buď toho člověka úplně milujete, nebo ho úplně nenávidíte, ale nemáte k ním takový jako neutrální vztah. To třeba mi přijde s Kanye Westem, protože
protože Kanye West je jeden ze strašně kontroverzních lidí a polovina lidí ho úplně strašně miluje a polovina ho úplně nenávidí. Nebo třeba Donald Trump je blíženec, to jsem docela zapomněla. A to je právě jedna věc o blížencích. Blíženci mají hodně, hodně silnou povahu a hodně silnou osobnost a právě ne hodně lidem to sedne. Někteří lidi úplně milují blížence, někteří je úplně nenávidí. Další věc o blížencích jsou excelentní v komunikaci. Hodně mluví, myslím si, že pokud máte nějakého kamaráda blížence, tak jste si všimli, že hodně mluví. Fakt hodně. Ale samozřejmě jsou tu i blíženci, kteří ne vždycky mluví, kteří jsou spíš jakoby tiší, kteří jsou spíš introvertnější. Ale to, že jsou ticho, neznamená, že jejich mozek nejedná 170%, protože jede. Já sama jsem kolikrát potkala nějakého jakoby blížence, o kterém jsem jako věděla, že je blíženec, a byl strašně tichoučky. Já jsem si říkala, We ain't the same. A potom z něho vypadalo něco úplně geniálního a já jsem si říkala, OK, you got it, teď se potvrdila. Na druhou stranu, kromě toho, že blíženci jsou teda ještě velmi, velmi opovídaní, tak jsou hodně dobrými naslouchači. Někdy to možná působí, že furt mluví sami o sebe, protože blíženci umí být hodně egoističtí. Každopádně jsou velmi, velmi dobrými naslouchači a rádi si vyslechnou cizí problémy. A není to tak, jako že poslouchají jenom, aby se jako řeklo, ale doopravdy poslouchají a přemýšlejí nějakýma řešeníma, které by pro toho druhého mohli právě udělat. Jedna věc, která je na blížencích úžasná, je ta, že nevidí věci jenom ze svojí perspektivy, ale dokážou se vžít do očí někoho jiného a představit si, jak by na to asi reagoval jiný člověk. A to, že se o blížencích říká, že mají hodně osobností, to určitě na tom něco bude, protože já sama to na sobě cítím, že já se někdy probudím tak a druhý den se probudím úplně jinak. A věci, co děláme, respektive co blíženci dělají, někdy spolu absolutně jako nekorespondují. Jakože prostě si to absolutně protiřečí. Já třeba jsem člověk, který by hrozně rád furt chodil ven a poznával nové lidi. Ale na druhou stranu, když mi něco někdo takového nabídne, tak já radši řeknu ne a radši zůstanu doma, spíš nějaké jako komornější jako společnosti. A další věc o blížencích je ta, že jejich nálady se strašně rychle mění na základě toho, okolo jsou, v jakém prostředí se zrovna pohybují a co se zrovna děje. Protože je to hodně jednoduché rozhodit blížence a ty nálady se prostě mění takhle. Jsou znamení, které prostě mají náladu tak nějak jako furt stejnou a ne úplně rychle se vytočí, ale blíženci ti se mění úplně pořád. Jak jsem už vyjmenovala na začátku právě ty celebrity hodně, blíženců jsou právě nějací rapeři, jak jsem třeba vyjmenovala Kanye Westa, G-Eazy, Tupac, Kendrick Lamar, je jich strašně moc. Je to právě z toho důvodu, že blíženci obecně hrozně rychle přemýšlí a jsou právě strašně dobří v tom ty své myšlenky jakoby sepisovat a nějak z toho něco melodicky skládat, že to řeknu. A další věc o blížencích je ta, že zkrátka mají fakt problém s tím jako někdy relaxovat a být prostě v klidu. A to se vám můžu potvrdit sama o sobě, že já furt něco musím neustále dělat. Hlavně když jsem s někým, tak já furt toho člověka musím vyrepovat, furt chci nějakou pozornost. Prostě já nemůžu jenom tak jako v klidu sedět a odpočívat. Hodně z blíženců jsou taky často workaholici, nebo zkrátka lidi, co hodně pracují. A to jsem si všimla na sobě a hodně dalších svých jako blíženeckých kamarádech, že my neustále potřebujeme něco jako dělat a když nic jako nedělám, když nutně nejsme jako produktivní, tak nás to hrozně štve a jdeme vyhledávat nějaké další informace. Třeba někteří lidi se čtou, někteří lidi si dělají nějaký research. Zkrátka, musíme neustále mít prostě jako pocit, že něco děláme a že naše mysl fakt jako funguje. A jedna věc o blížencích, kterou se určitě všichni zaznamenali, je ta, že hodně lidí o nich má tendence říkat, že jsme šílení, že prostě Geminis are psycho, Geminis are crazy. A obzvlášť pokud sledujete sociální sítě. Je to úplně všude. Všichni říkají, oh, you dated a Gemini, I could never do that, they're crazy. Reálně, všichni říkají, že blíženci jsou šílení. Jako on na tom je něco pravdy, já se rozhodně považuji za jako šíleného člověka. Myslím si, že hodně z nás blíženců to o sobě víme a dokážeme to o sobě říct, protože upřímně, kdyby jsme nebyli tak šílení, jaký jsme a kdyby jsme neměli takové nápady, jaké máme, nedokázali bychom být tak jakoby úspěšní v našem životě, jak jsme. A aby jste mě nepovažovali za egoistu, tak to neřeknu já, ale nechám tady slečnu. Teď jsem si to kvůli vám našla. A to říct za mě, protože Geminis know this. This is probably like one of the most common things that people say is like, oh, you're a Gemini, you're a psycho, or they're a crazy person. And that's because, and they know this, they're just geniuses. You guys know it, we all know it. A creative genius, and there's no other way to word it. I know you're not supposed to say that about yourself. I, you know, for me to say I wasn't a genius, I would just be lying to you and to myself. Geminis are smart. And that's on period. Okay, takže. Jako možná nejsem nejchytřejší člověk na planetě, to rozhodně netvrdím, ale rozhodně nejsem blbá. Asi
slyšeli jste někoho jiného, to říceš mě, takže don't come for my ass, girl. Hodně blíženců jsou právě taky hodně chytří, co týče právě jakoby vyhledávání informací, různých právě jakoby vědeckých věcí a těchto těch věcí. Já mám kolem sebe strašně moc blíženců, kteří studují medicínu a jsou zkrátka hodně jako ambiciozní a zase úplně jako chytří v jiném oboru. Já bych řekla, že já jsem chytrá na takové ty jakoby běžné věci, jak zacházet s lidma a tyhle ty věci. Nejsem možná úplně nejchytřejší jako člověk, co týče vzdělání, ok, we got it, ale myslím si, že blíženci obecně jsou hodně chytří, záleží na to, co se právě jakoby specializují. A v tom oboru, co dělají, tak jsou fakt jako skvělí. A přijde mi, že blíženci jsou jedni z těch lidí, kteří když se pro něco rozhodnou a fakt jako začnou to dělat a fakt si jako řeknou, tohle já teďka budu dělat, tak v tom jsou fakt jako geniální. Jakože fakt, já mně přijde, že na co blíženec šáhne, když je proto fakt jako rozhodlý, tak tomu prostě půjde. I když předtím neměl žádnou jako znalost, přijde mi, že v momentě, jak má blíženec odhodlání, tak najednou je všechno jako skvělé. Já mám kamarádku, spolužičku, která absolutně jako nešla nikdy animace, byla úplně strašná v animaci. Je blíženec mimochodem. A jednoho dne si prostě řekla, že jo, teď se do toho opře a z ničeho nic, bum, taková změna a najednou to tak strašně jde, že já to úplně nechápu. Takže shout out to you. Geminis are smart, innovative, have the freshest ideas, and they are somewhat geniuses, and they know this. So they don't really like people that are not as smart as them or on their intelligence level or can keep up with their wit. They need to feel very busy. Their life doesn't feel complete to them, or they feel like they're failing in their life if they're not busy. Já jsem to řekla už na začátku, aby klidně mohla pustit jenom její video a dát vám k tomu titulky, protože to, co říká, je naprosto absolutně jako přesné a ona není blíženec. A já když jsem to poslouchala poprvé, tak já jsem seděla s otočenou hubou a koukám na to a říkám, pane bože, jak tohle někdo mohl takhle vystíhnout. Každopádně, co právě říká, hodně blíženců má právě ten pocit, že když zrovna něco nedělají, když nejsou jako zaneprázdní, tak jim prostě přijde, že jejich jako život nějak jako selhává. A to je přesně to, co já s čím mám jako problém. Já v momentě, když jen tak jako ležím v posteli a když jen tak jako odpočívám a sleduju filmy a jsem jenom s někým, když jsem s kamarádama, já prostě mám pocit, že jako já zrovna nepracuju, tak prostě úplně jako selhávám a najednou můj život jako nemá smysl a that's how we are. A právě jak jsem se na začátku bavila o těch jakoby tichých blížencích, tak hodně blíženců jsou právě tak strašně chytří, že o tom raději ani nemluví. Which is not my case. Ale někteří blíženci zkrátka mají pocit, že jsou tak strašně chytří, že ne každý s nima může právě jakoby držet notu, nebo jak se tomu říká, jakože nejsou na stejné vlně a hodně často se jim jakoby špatně baví s někým, kdo je třeba méně inteligentní než oni, protože zkrátka mají pocit, že jsou až moc napřed, což se jim na druhou stranu nelíbí a proto si to radši nechávají jako sami pro sebe a raději jako hodně přemýšlí tady, než aby to úplně ventilovali. Další věc, kterou má hodně blíženců společného, je to, že jsou strašně často na sociálních sítích a hodně z nich jsou jako většinou nějací influenceři nebo spisovatelé nebo nějací a obecně jako lidi, co hodně jsou právě na sociálních sítích. Já třeba moji oblíbení influenceři jsou jako blíženci a já to třeba o nich ani nevím, ale automaticky mě jako přitahuje jejich energie a prostě jako sledu a potom třeba po půl roce zjistím, že jsou blíženci. Moji oblíbení blíženci jsou Not So Funny Annie, Cheryl DeLarge, Bětka, já nevím, jak se vyslovuje to její příjmení. Nevím, jak si vyslovuje to její jméno na Instagramu. Každopádně jedna úžasná Slovenka, kterou absolutně miluju. A já jsem třeba o nich ani nevěděla, jsou jako blíženci a potom nějak jsem to jako zjistila a od té doby miluju ještě víc. Takže blíženci hodně často jsou na sociálních sítích, hodně často se právě něco jako by dělají, snaží se rozjet nějaké svoje vlastně třeba internetové podnikání nebo něco takového a hodně často právě tak jako sledují ostatní lidi. Jedna z věcí o blížencích, kterou rozhodně můžu sama za sebe potvrdit, to, že nám úplně často člověk nemusí jako říkat, wow, ty jsi chytrá nebo ty jsi hezká, nebo nemusí nám nikdo úplně jakoby dokazovat naši hodnotu, protože my často jsme si jakoby vědomí. A já si toho všimnu, někdy, když Borec dá nějaký kompliment a řekne mi, oh my god, I love your way of thinking, you're so smart, což se mi stalo předevčírem a ten klub byl skvělej. Já neřeknu děkuji, já řeknu, I know, right? My jsme prostě egoisti. Většina blíženců jsou prostě egoisti. Možná ne na takovém extrému jako já, protože já jsem hodně egoistická, ale guess what, každý jsme jiní. Každopádně hodně blíženců jsou velmi jako právě nezávislí lidi a nepotřebují úplně jako vyložně uznání jiných lidí, protože oni sami jsou si toho vědomí a často mají tendence k tomu být jako právě třeba nějací jakoby bosses, být jakoby nějací vedoucí něčeho, často můžou být nějakými právě lídry a spíš směřují třeba k tomu, aby byli jakoby šéf v práci, než aby byli právě jakoby třeba zaměstnanci. A to se mi hodně potvrdilo, strašně moc blíženců, které znám, ani jako
nejsou zaměstnaní, ale vyloženě mají nějaký svůj druh biznesu, protože nesnáší ten pocit, když jim někdo něco diktuje a mně přijde, že já fakt neznám jako blíženci, který by byl jako normálně zaměstnanec. Moje teta je blíženec a ta za celý život snad nebyla zaměstnaná, podle mě ta furt má, ježišmarja, moje teta je úplně geniální příklad, teto doufám, že se na tohle dobro díváš, protože tohle je o tobě. Mně přijde, že ona furt objevuje něco jiného a tam dělá to a tam dělá to a má rozjetých svých jako milion, prostě milion jako biznesů a já to do ní strašně jako obdivuju. A možná ti blíženci nejsou úplně jako nejúspěšnější lidi na světě, ale dělají něco jako sebe pro sebe, protože nesnesou jako to, že nikdo jiný by jim jako měl říkat něco, co mají dělat a často spíš jako směřují k těm věcem, jako že buď jsou sami sobě šéfem, nebo jsou šéfem někomu jinému. A teď, když se podíváme trošku na ty negativní vlastnosti blíženců, tak stejně jako ostatní znamení právě jakoby air signs, což jsou jakoby znamení vzduchu, říká se to česky, mají hodně problém s lhaním. A sama za sebe, to můžu absolutně potvrdit, máme problém s lhaním. Ale většinou, když blíženec lže, to není jako z toho důvodu, že by jako chtěl lhat, ale spíš nechce jakoby někomu ublížit, takže spíš jakoby vytáhne hodně takových jako malých neškodných lží. Další věc, s kterou má hodně lidí problém, je to, že blížencům se těžko dá věřit. A hodně blíženců jsou takový jakoby tajnůstkáři a takové, že se k ním úplně nemůžete moc dostat a že kolikrát jako máte pocit, že blížence jako znáte a potom zjistíte, že ho vlastně neznáte vůbec. A to se mi stává se strašně moc kamarádama, oni mi furt říkají, já už mám pocit, že jako znám, ale já tě vlastně vůbec jako neznám, jako kdo jsi. A mě samotné zůstává s hodně mýma blíženeckýma kamarádama, že jako já je znám a znám je dobře, a na druhou stranu si furt jako říkám, tyjo, jak on na to zareaguje, a co když tohle, a co když tam to. Protože blíženci jsou hrozně nepředpovídatelné osobnosti a možná je to tím, že těch osobností prostě mají milion. Další věc o blížencích je ta, že jsou hodně právě open-minded a hodně jakoby zvědaví lidi, že blíženci jsou hodně, hodně zvědaví a často je zajímají jakoby problémy jiných lidí. Musím říct sama za sebe, ne, že bychom úplně jako vyhledávali drama a potřebovali bychom nějakého dramatu jakoby být součástí, ale rádi to jako pozorujeme z dálky. Já miluju drama. Jo, ok, I'm a drama queen, ale když už se do něčeho jako fakt pustím, jakože to drama se týká mě, tak je to buď omylem. A nebo mě něco fakt jako velmi, velmi vyprovokovalo. Ale spíš jsme takový ti lidi, co pozorují jako z dálky a radši se do toho úplně jako nepouští a jen tak si jako popíjí čajíček a sledují, co jako ostatní lidi dělají. A právě díky tomu, že můžu jakoby vidět ty pohledy různých lidí z jiných perspektiv, tak jakoby často si na všechno jakoby tvoří svůj názor, že se nenechají úplně něčím ovlivnit. Já třeba se přiznám, já sleduju hodně drama kanálu nebo commentary channels, hlavně v Americe a není to tak, že bych si prostě řekla, a tohle je pravda, ale spíš tak jako poslechnu, říkám si, ok, začala jsem nějaké drama a jdu zkrátka jakoby dál. Jak jsem řekla, blíženci jsou hodně, hodně, hodně zvědaví lidi a buď absolutně jako milují školu a chodí do školy a rádi zjišťují nové informace, a nebo si myslí, že škola je pro ně prostě až moc pomalá, což je rozhodně můj případ. Jedna věc o nás je ta, že když máme nějakou informaci, tak nejsme ti lidi, co by jako řekli, to si zjistí sama, ty si to jako měl zjistit. To se strašně často stává jako ve škole, že prostě já třeba se něco vyseru a chci někoho pomoct, ten člověk mi jako řekne, ne, já si to zjistit sama. Já bych to třeba v životě člověku neudělala a já když mám nějakou informaci, tak se ráda podělím. A i když mi ten člověk třeba jako neptá, tak já třeba se s tím něco na internetu a říkám, ne, pane bože, viděl z tohle a tohle, protože jsme hodně zvědaví a hodně jakoby lidem často musíme sdílet prostě naše myšlenky a naše jako vědomosti. Tedy, když se tak trošičku zaměříme jakoby na blížence a vztahy, tak když blíženec někoho jakoby hledá, tak chce, aby ten člověk byl hodně open-minded, aby se s ním dalo bavit o hodně, hodně názorech a pokud tam něco takového, co je jakoby trošičku edgy, tak je to pro ně absolutně jako konec. Já třeba sama se nedokážu představit, že bych chodila s někým, kdo není open-minded, že bych chodila s někým, kdo je homofobní, rasistický, cokoliv zkrátka. Takové ty znaky toho, že někdo prostě není jakoby open-minded. Přijde mi, že když potom blíženec někoho ještě hledá, tak potřeba by byl chytrý. A to vím sama o sobě. Nedávno jsme se o tom bavili s Jessicou, s kterou vyjde video. A my když zkrátka jako potkáme někoho, kdo není úplně jakoby chytrý, nebo si jakoby myslíme, že není úplně chytrý, tak je to pro nás jako konec. Jako přesto jako nejede vlak. Nemůžeme prostě být s někým, kdo není tak chytrý, nebo alespoň není tak chytrý jako my, když tak řeknu. Další věc, hodně, hodně blíženců jsou excelentní v tom se hádat a hodně blíženců jsou jakoby málo agresivní. Když je jakoby blíženec agresivní, tak to znamená, že ho fakt něco jako velmi, velmi vytočilo, nebo rozesmutnilo, nebo naštvalo. A já když se hádám, tak spíš jakoby tam házím jeden chytrý argument za druhým, než abych na toho člověka řvala a
když už žiju, tak jsem fakt jako hodně nasraná a toho člověka absolutně jako zničit. A většinou je blíženec člověk, co jako by tu hádku ukončí, protože přijde s nějakým úplně geniálním nápadem, který to celé úplně jako zasekne. A musím říct, že se mi tolikrát potvrdilo a já se strašně ráda hádám, protože já strašně ráda lidi jako by svoje blízké uzemním tím jim jako final argumentem. A možná je to prostě to, že zase potřebuji něco dokazovat, ale hodně blíženců jsou excelentní v tom, když se hádají. A hádat se s blížencem není úplně jednoduché. Každopádně, tohle by za mě dneska k blížencům bylo všechno. Pokud se vám tohleto video líbilo, pokud jste blíženec, pokud jste se třeba zhodovali, tak tohleto video můžete podpořit lajkem. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, jestli jste třeba blíženec, jestli to na vás sedí, nebo naopak, jestli nejste blíženec, jaké jste znamení a jestli byste třeba chtěli video o svém znamení. A pokud nutně nejste jako blíženec, ale chtěli byste video o svém znamení, budu taky rád, když mi ho podpoříte lajkem a do komentářů určitě všichni napište, jaké jste znamení horoskopu a co si myslíte, že je vaše nejlepší a nejhorší vlastnost. Hrozně ráda se přečtu, budu se na vás těšit a ještě než kliknete na konec videa, tak tady je můj Instagram, určitě na něm sledujte a uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!